Ahoj a dobrý den, dámy a pánové. Opět jsem si usedl do křesílka na to, abychom natočili další díl z našeho pořadu videa ze sedačky, videa ze křesílka. Mám tady připravených pár vašich dotazů a aby jsem si zjednodušil ten výstup odepisování, tak jak už to znáte, tak ze svou lenivostí vám raději odpovím do hledáčku a případně mohu inspirovat mnohé další z vás. Mimo to od té doby uteklo mnoho věcí, nebo uteklo mnoho času. Jsou to asi 2 měsíce a během toho se odehrálo mnoho krásných a příjemných příběhů kolem nás, kolem Umiem a kolem toho, co jsme nejenom měli za příběhy kolem nás, ale i příběhy, které jsme vytvořili. Ale k tomu se dostaneme později. Pojďme rovnou k vašim dotazům. Pan David se ptá, dobrý den, super video, rád bych si s lakem vyhrál stejně jako vy. Mám tam pár bílých škrábanců, kde se dá prosím koupit ta profi retušovací tuštička. Tato profi retušovací tuštička, a teď by se mohl říct, že to je know-how, a že se to neříká a neprozrazuje, ale protože jsme otevření, tak já vám rád povím, hlavně těm, co jsou z Brna, tak my máme ve spolupráci Autolaky Hrubý, výborná komunikace a tam se dá pořídit, namíchají vám, co si budete přát. Adam má dotaz, že pokud použije šampon, a to jsou dotazy z YouTube teďka. Adam se ptá, pokud použije Bad Plus od značky Geon, kterou u nás zastupujeme, prodáváme a tak dále. Tak jestli využije Bad Plus, který má v sobě částečně SiO2, takže má v sobě nějakou ochranu laku, tak jestli potom může přímo aplikovat vosk. Adame, ne. Nejdříve je dobrý umít, já teda když aplikuju vosk, tak vůbec plusko nepoužívám, vezmu klasický bát, dám ho tam víc, protože čím víc ho tam dáte, tím větší je koncentrace a tím je silnější. Potom přichází u voskování na řadu nějaká dekontaminace, chemická, pak případně mechanická, klej, a potom přichází polish. Poliši se ještě dostaneme u jiného dotazu a popoliší teprve vosk. To znamená, pokud vy použijete Bad Plus, tak ideálně potom navoskovat. A nebo použít bátko, odmastit a navoskovat. To je tam, a to by se vám neměl říkat, že to není dobře. Ideálně vám dodržet ten postup, pak to má nějaký smysl. Jdeme dál. Tomáš, Tome. Moc se mi líbí vaše práce, hlavně ten energický a optimistický přístup. To je v dnešní době bohužel vzácnost, to vás asi nezajímá, to víte. A ptá se mě hlavně případně i čím svítí v dílně a pak čím svítí při samostatném leštění, výkon, barva a tak dále. Předem děkuji za odpověď. Tomáši, děkuji vám za dotaz. Já sám hledám odpověď na váš dotaz už asi 7 let. My dílně svítíme zářivkama, ad jedna. Na ten běžný proces to není špatný, ale zároveň nemůžu říct, že to je úplně to dobré, co bychom si představovali. Ten rozptyl těch zářivek by musel být obrovský množství zářivek. Ale dostačuje to, když děláme interiér, dáme si přídavné světlo ještě do interiéru, tam máme 2 zářivky. A k leštění není to tak dlouho, co jsme se začali používat. Tuhle kompletní sadu, já vám jednou představím v jednom samostatném videu. Ona obsahuje asi 4 světla, nějaké stavce jsme pořídili. Je to značka Scangrip, dánská značka. A jejich jednak už na hmat poznáte, že to je kvalitní světlo, ale co se týče těch světel, oni jsou přizpůsobený a mají zpravidla dvojí možnost světla, to znamená světlejší a tmavší. Víceméně světlejší, jako studenější a žlutější, jako teplejší barvu, aby jsme byli přesnější v rámci světla. Ale to není úplně to hlavní. Ono při leštění jsou nejdůležitější. Přímý světlo, bodový, přímý, jakoby laserový, víceméně to není laserový, to je klasická ledka, tak to je jeden druh světel a druhý je zářivkový světlo. To jsou 2 druhy světel, které ukazují po každý něco jiného. A nejvíc pracujeme, a věřím tomu, že i vy pracujete, právě s ledkou, protože ledka
vám ukáže uškrábání, jako jsou hologramy, škrábance, poškození a tak dále. Pokud vezmu zářivku, zářivka ukáže důlky, ukáže rýhy, které nejsou ostrý, které se neodráží ten lom toho světla. Jo? Ale to si představíme taky na individuálním videu, to je totiž velmi dlouhý proces. A když o tom někomu vyprávím v rámci drobného školení individuálního, tak dostáváme to, že to trvá opravdu dlouhou dobu. Když si vůbec popíše světlo, teplota, odraz, vzdálenost a tak dále. Ale určitě, pokud hledáte kvalitní světlo a mrkněte na SkanGrid, můžu doporučit a věřím tomu, že pokud jste na profesionální úrovni, anebo i na hobby úrovni, ale máte to rád, tak určitě doporučuji. Pak nějaké dotazy z Facebooku nebo jiných sociálních sítích. Jak se zpracuje sklej a jaký klej? Klej je hmota, jsem si mohl nachystat, ale nemám, že? Ale klej je taková hmota a pracuje se s ní vždy ideálně po chemické dekontaminaci. To znamená, prvně chemicky dekontaminuju, potom jdu s klejem a vždy a důkladně hodně lubrikuji. Lubrikace je tam důležitá vůči skluznosti toho kleje po tom povrchu. To je to, co se týče kleje, jaký klej, je hodně druhů, je hodně výrobců a já vždycky říkám, hele, vyzkoušejte si to, co vám sedne, ale my u nás používáme zase Geon, máme i od Autoglimu, máme od Carpra, máme řadu dalších, ale jsou různý druhy laků. Některé laky jsou měkčí a tam potřebují lepší pej, jsou měkčí, takže potřebují měkčí klej. Některé jsou starý, vyzrálý laky, jezdící do míčky nebo dlouho umývaný, tam stačí tvrdší klej. Vždy je to opravdu o citu vůči tomu, jaký klej sami zvolíte. Ale my máme tady ty dva, tři kleje u nás a různě kombinujeme, používáme dobré teďka pouze od Geonu, i když samozřejmě cena je trošku vyšší, ale ta lubrikace tam je dokonalá. A poslední dotaz, jak funguje poliš a k čemu je důležitý poliš? Někdo mu říká leštěnka, někdo poliš, jo? A vesměs tento postup, nebo tato fáze v ošetření laku je poměrně důležitá. A řekněme si důvody, proč. Ono to patří do umytí a kompletní dekontaminaci, přichází poliš. Já nevím, jak je to všude ve světě nebo někde jinde, ale u nás. Což je ještě dobrý si říct, všechno, co říkám, není dogma. To znamená, že tak, jak to řeknu, tak to tak není na 100%. Ale je to tak z našeho názoru, z našich zkušeností, takže můžete se inspirovat, ale není podmínka, že tak musíte figurovat. Jo? A tím pádem poliš je postup toho, že vezmu hrubší houbičku, hrubší tím způsobem, že má pory, ne že mi poškrabala lak, případě, ale krásně bere povrch toho laku. Představte si lak, něco jako vaši dlaní. Mrkněte se na svoji dlaň a prohlédněte si vaši pory na té dlaní. Stejně tak lak pod nějakým mikroskopem zblízka, tak má takový poškození, ne poškození, ale lak to má poškození, vy máte pory. Ale lak má takový pory, něco máte vy. Když se auto pravidelně umývá běžným způsobem, tak se ty pory stejně nevyčistí, ale zůstane ty pory částečně vyplněný špínou. A vy, když chcete vyčistit, vezmete mikroprášenou, takový jemnou polituru, říkáme tomu polituru, kterou krouživými pohyby vmasírujete a tím pádem vyčistíte tu dlaň. Na ruky, jestli znáte přípravek Solvina, tak to je něco podobného. Ona vám ty ruce krásně vyčistí díky tomu peelingu, že odstraní to staré, to špatné, co tam je. Ale neodstraní vrstvu vaší kůže, on odstraní jenom takový jemný povlak. Jo, na to, aby se potom ta pokožka dala ošetřit. Stejně tak je to u toho laku. To znamená, vy odstraníte jenom takový film, jenom takový tu zoxidovanou část, nikoli nějaký mikrometr toho laku. A to je velice důležité. Odstraníte staré nečistoty. Současně to má v sobě nějaký polymery, nějaký masnoty, něco, ale spoustu polišuje přípravných podkladů pod vosk. Takže i když to něco zamastí, tak i když vezmete kvalitní poliš a k tomu určený vosk a zkombinujete to k sobě, tak si to na sebe sedne jako dekel na hrnec. Prostě to tam sedí a tím pádem se prodlužuje životnost toho vosku. A to je velmi důležité.
Pak jsou vosky, které se nesnesou zase s polišem a proto je důležitý po poliši někdy odmašťovat. Takže na to pozor. A tyto informace, kde najít, testovat, je to složitý testovat, ale testovat, a nebo zahraniční fóra. U nás toho vlastně moc není, vlastně nic tady to není. Takže ty kombinace už tam nějaký známe, je to nějaký proces, je opravdu mnoha let zkušeností. Já jsem vám odpověděl tady na 5 dotazů. Já tohle video nebudu dál natahovat. Další video zkusím připravit co nejdřív. Jednak vám můžu představit, co se odehrálo a co připravujeme. V historii se odehrálo to, že jsme s firmou uspořádali malý trip pro naše věrné zákazníky a uspořádali jsme cestu za dobrodružství. Mnohé jste asi viděli z různých instagramových a facebookových příběhů a mnohé ještě představíme a současně ten trip byl naplňující, takže určitě očekávejme v roce 2018 jeden, minimálně jeden, avšak možná dva takové tripy mimo území republiky a možná i něco v republice. Takže já vám děkuji za sledování tohoto videa. Budete-li mít nějaké dotazy, připomínky, komentáře, klidně komentujte, pište, lajkujte to tam. Já jsem tady od toho. A brzy se vám zase ozvu. Takže se mějte parádně a zatím čau. Naschledanou.